ale kurva už si někam připojíš. Ty připojíš ej, to si to... někam. Krumy vole, ty až si to nahrává. Recording, na na. Hej, Klapoš, už seš u něj. Třeba si teď rozmyslíte, co řeknete. Já jsem u Krumika. No, OK, tak... Mimo záznam. Účko jenom, a odstartuj to, Krumy. Počkej, Brko musí přepnout, vole. Já musím Omega. Ještě, já ještě musím doletět, no. Ježiš, vyskoč, nedělej za horku a vyskoč. Ne, vole. Mačí katapult, vole. Hej, nech se vystřelit, ne, z toho kokpitu. Proč si nedáme Migouše proti sobě? Jak proti sobě, vole? Simulátor ještě řekni, vole. No jo. Protože my musíme vydělávat, vole. Musíme zarobit love. Jo, my jsme těžce pracující národ, vole. A MiG 15 je stroj na peníze, ty debil. Čura. To jsi mnoho zajímal. Ježíš, já jsem zapomněl podvozek, do prdele. A kde jsi nechal, vole, na hlubiště, ty vole, už zase, no já se na to můžu vysrat. Počkej, ty jsi zapomněl vysunout nebo zasunout? No, hele, za rusáky bychom mohli ty Kobry, jestli máte premium. Nemám. Ale tak do mě sundal teda. Na viděle, jsi něco na viděle. Nemáte jaký premiáky, kvůli něco na viděle. Já jsem havaroval. Jo, super, vole. Havaruješ, vole, ještě nakouřím 30 cm. Já jsem mrtvej. Tak já mám asi nějakou vykunděnou grafiku, protože mě to tam ukazuje jasně, že ti čadí motor, vole, ale ty si letíš dál jak pán, vole. Aha. Asi máš low detail, vole. A to mám to na jsou high. Hm. To jsou artefakty, toho si nevšímej, jo. Ne, tak tu už to odbouchnete. Ale... Čeká si na brka, ty vole, počkej chvilku, ne. Teď říkal, že doletěl, ne snad. No, no teď už je ready, takže můžem na tři, jo? No, tak na tři. Teda, já, na teď. No, dobře. Počkej, tak co je? Tak, koukej. Píčo, to je domů. Hej, buďte kurva už ticha. Tak tři, dva, no počkej, jedna. Ale na tři nebo na teď. Na teď, vole. Dobře, dobře. Jo, tři, dva, jedna, teď. To rusáku nula. Ty vole, to byla to tam korea. Korea. Máte všichni? Ne. Jo, jo. Koreu máme. Koreu. Jsme určitě, vole, mezi sebou. Tak máte Koreu nebo Vietnam, vole? Máme Koreu i Vietnam, vole. Japonskou. Japonskou. Ale jsme tady všichni, vole, jsme tady všichni. Jo. Ty krás. Nás tu jen 2,5, vole. Hej, tak ty dostanu na prdel. No já myslím, že dostane my, ale to nevadí, vole. Ne, musíš si říkat, že dostanu oni na prdel. Ne, víš co, oni si vemou zase zera, vole, a sundají nás. Nás utočí, vole, na fleku. Na pětníku. Jdem. Kdo jde se mnou doprava? Do dělíku? Hej, co to je, ty vole? Nějaký odvážlivec? Ne, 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 já chci bokem, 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 bokem. Ty blbče. Takže pojď, kdo? Pojď, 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 pojď. Tak koho mi to napíše havaroval jumping, teďko, no, vole. Oh, ty vole, tady už jsou ty krty. Kdo jde se mnou na bungee? Nahoru. Snyder, vole, to je debil, vole. Ty si koko. Já jsem neviděl, vole. Já to neviděl, zase keř, ty vole. Já to neviděl. Hej, byl neviditelný keř, ty vole. Hej, idioti, ty vole, Klapoš zase. Ty vole, já jsem viděl, jak jeden rok, malý keř, ale zastavil jsem ho nějak betonovej sloup, ty vole. Ty hele, otočíme to a přistane. Čtyřky, ne, ty vole. Hej, ne, hele, to byl malý, keřík a zastavil jsem ho nějak betonovej sloup, podívejte se, kde ležím. Otočíme to a přistanem, ne? Proč? To prohrajem, vole, stejně. Proč? No, dva debilové jsou to byli na startu, vole. Ty vole, vy jste takový tupci, vole, že nám zase budou psát, ať se naučíme vzlítávat, vole. No ne asi, vole. Že potřebujeme lehce, vole, zletu. Hele, když někdo poletí ty z dělablíku třeba na letiště se přesbrojit nebo tohle, tak mě tak doležím. Že tam přede mnou není žádný betonový sloup, ty vole, normálně jsem tam zastavil jako ne, betonovou zeď. Ne, já vidím prostě dvě hořící trosky takhle z dálky, to mi stačí, vole. Ale co, kdybychom se sestřelili navzájem? A proč, vole? Já nechci přijít o peníze, ty debil. Brko, vyndej jablíka. Ale vole, to nebyla, vole, ty, že ty řekneš, že střelíme se navzájem, že já budu první cíl, vole. Ty to nežiš. Dej mu, bylo krásně řeč. Já ti nechci sejmout ty trubu. Ne, poleďte. Ne, Krumíku, my jsme dva, který jsme spolu jítali sejmry a tak to taky zůstane. Budem na sebe hodný a na ostatní sejmry. Jasný, vole.
Pojď, pojď na křídlo, vole. Pošťoucháme se, pojď. Neboj se, ty vole. Já nejsem klapoš, vole. To jsi říkal. Že nejsem ty, vole. Pojď, pošťoucháme se, já nejsem klapoš, vole. Ty vole. Ej, teďka tady padej dobrý lášky, vole. A serem na to, vole. Z mý letky přežil jedinej, a to přežil Luce, ty vole, a já. Zase to cyber zajebanost je tam, do neviditelný zdi. První cíl. No vidím, jo, Pantera, vole. Vidím, hej, já si jdu pro něj, vole. Jdeš? No jako si těžko, jakož to prasu, ty vole, on na mě, vole. Si dávám Pantery k snídaní, vole. Pít. A opaletí ve formaci tento pouští, vole. Kurva. Vy jste klapušové všichni, ty vole. Kurva. Marko, ticho, když tady letí tak pěkně rovně, tak kdo by se nevystřelil. Ale Panther tady pode mnou je Panther. Ty vole, ty mám tady, mám tady, kde? Ty vole, máš alfy člověk. Kurva, tady je. No já vím, tak ale ono se to nevotáčí absolutně. Kurva. Kdyby byli co k čemu, tak alfovi pomůžete. Ty vole, ta čupka točí. Hej, no a on to jde. La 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 la. Do prdele, ty vole, proč to netočí? Ty vole. On havaruje. Leď. Leď. Hračku je napechová, ty vole. Debil. Šup. Dive. To je dive. Fakt havarová. Full speed. To je čudá, ty vole. Pítě, mi ho vyžere, ty vole, toho vado, vole, vymrdem. No jasný, teď mi ho vystrašil toho Pantera, vole. Ten se mi teď bude bát ještě víc, ty vole. Teď, no, teď to bude vystrašená kočička, vole. No, to bude, vole, nasraná kočička, vole. Dobrko, ale hele, něco zprava. Ty pičo, mi ulítává ta čupka. Děláš prdel, ty vole. No. Mrde, oni mi ho vyžerou, ty vole, ty hovada. To v pohodě. Bacha, záda, Krumi, záda. Tak sedu na záda, vole. Tak seš piči, vole, protože ho máš asi 30 za prdelí, vole. Ty králo, co to bylo? Co je? Pojď. Ne, děláš si prdel. To je jediný já tam. Králo, to je Roj, ty vole. Hugo, ty idiote. Roj nasraných Panterů, ty vole. Přivet, no já nevím, no. Asi 12 nebo 13. Ty králo, ty mě tady kouří, ty vole, ten Panter, vole. A kousek, vole. Zbyte mi ho někdo z tý prdele, vole. Jdu, už jdu. Mr. Ghost, vole. Protivky, vole. Majstro, vole, nějaký. Ale klapoš, ty buď ticha, vole, ty jsi zařval mezi prvníma. Nějaký fajnšmekr, vole. Ty jsi tam zařval jako první, vole, a píčovinou. Prdele, vole. Kdybysme všichni letěli normálně, jak se má, vole. Tak to může se, Kruma, tak to mě zlákal. Jo, ale mě to taky dělá, vole. Pojď, ty vole, tak já mám dělat to, že vy jste lamy, ty vole. Jo, my jsme lamy, vole. Neumíte si vybrat správnou dráhu, vole. Tak jako ty vole. Ty pod mostem nacvičený jako kráva. A on řekl mi, pojď, vole. Tak je tam zláká do urmu si prdel. A pak když chci jít, vole, tady s dávat s ligama, tak se úplně rozmrdám zase kvůli němu. Jo. Ale každý je nějaký, vole. Alfa, to je zasranej prodavač, vole. Ten je prodavač, vole. Já jsem bez nábojů, kurva. Jo. Ten mě prodal za bombíka, vole. Uááá, pojď si bre, jako pojď ty vole, já tě sundám tu plechovku posraná. Tak jako čo? No takhle, ty jsi potřeboval zarábat dole. No já potřeboval. Lebo si neměl na chále. Jo, je po něm. Jo. Jdeme na dalšího. Potřebuju cover, hoši, potřebuju cover, vole, kurvo. Mám za prdelí dva borce, vole, v plechovkách. Americká plechovka od Coca-Coli. Sundejte ji někdo. Sundejte ho. Člověk tam dostane na prdel, vole. Čo? Hej, ty už jsi zničený. Já nechtěl být. Já jsem dead, vole. A ty někdo to zase přežili Alfič, vole. A dostal jsem bojový trofé, 75 litrů, vole. Ale napište jim někdo, že Alfič je na letišti. No, Alfa je mrtvej, vole. Já už jsem vyskočil, vole, z bytky. Opa, to se přistává. Tak. Jako s černým letadlem to moc nejde, vole. To nejde, no, to já jsem se přesvědčil už asi rád dneska. Uši, ej, já jsem si zase udělali vizitku tady, ten jeho hořící vrak mě ramnul, vole. To byla zase vizitka, ty vole. Hej, tohle jestli natáčeli a použiju to někdy proti nám, vole, tak řeknu, co jsme za čuráky, vole. Takže repete, já musím ne, si počkat, spravit reputaci. Ne, počkat, já mám 56 sekund. Já a taky, vole, počkáme. Ježiši. Oši, hele, takhle to vidím. Jestli se dostaneme všichni, obě dvě letky na jednu mapu,
tak prosím vás, nelejte, jak letí Krumy, vyserte se na něho, polejte rovně. Protože Krumy mu se to teď vymstí a rozjebe se, vole. No jasný, vole. Teď to odnese za celý tým, vole. Kurvy, vole. No, jak se to říká, vole, všichni za jedno a jeden za všechny, vole. Tak já můžu za to, že vy neumíte si najít tu správnou lineu. Jo, lineu. Kdybyste vzali tu čáru, co mám já, tak jste v suchu. Ej, slyšíte to, jo? Kdybyste vzali tu stejnou čáru, co on, tak jste v suchu, vole. Tak lítáš jak svině potom, vole. Naprčený, ne, vole. A já jsem si říkal, že tady na tom, kolem toho Karlovarského kraje nějak myslím ty čáry na tí silnici. A on v Krumy chodí, vole, a tahám se, vole. Jsem štip tam, ne. Tak čap čap, redej, vole, jedem, vole. Jo, brkou, jo, sorry. Tak můžem bouchnout? No můžem, můžeme. Brko, nemáš tam odpočet už? Ne. Tak, na teď. Jo. Jedna, dva, tři. Už to startnul? Ne. No, kurva, to je počítání, vole. Jedna, dva, tři, vole. Tři, dva, jedna, jo, vole. No jasně, teď. Ale jako nesmí to být tři, dva, jedna, vole. Prostě tři, dva, jedna, teď, vole. Jako klasiko, ne, vole. Počkej, jasný, tak vole, jo, já jsem dělal prdele, ty vole. Tak dělej znova. No já čekám, kdy odpočítáš. Ale a on pojede od desíti, ne, vole. 10, 9, to není start raketoplánu. Počkej, tak 3, 2, 1, teď. No jako příště ještě pomalejš a je to dobrý, ty vole. Ty vole, do prdele, co je dneska, vole. Poleďte normálně už, ty vole. To je Korea. To je prostě prejebaná letka, která neumí ani odstartovat do ruky, vole. To je skvado, ty vole. No. By mě dostali, jak začal počítat, ty vole. 3, 2, 1, 4, vole. Jdem na to, vole. A teďka rovně, prosím vás rovně, ty vole, rovně, ať se neuděláme za sebou, vole. Ne. Klapka, polejt za mnou. Já to fakt švihnu vpravo, vole. Mě to netankuje. Počkej, já jsem teď na blbým umístění, sakra. Já musím popojet dopředu, já jsem úplně vzadu. Ještě si to samý patnáctky, ty vole. Oh, Cyber, vole, ten už jde na to, vole, to je úplně jasný. Čumy se zase rozmrdají, vole. Cyber to nevzít o 180, to je v pohodě. To chce nahrávat, tohle. To jsme mohli taky, vole. Ty vole, tam je. PGSON, vole, absolutně, vole. Bang, boom, vole. To by bylo jedno video, vole, hodinový fail compilation a byly by tam jen vzlety. Tohle mám natrénovaný, tohle je v pohodě. To je v cajku, no, 180. To je natrénovaný, to je v pohodě, tam posledný. Hele, kde je Klapoš? Klapoš taky bere 180. Jo, Klapoš, ten to jde z druhé strany vzletět, jo? A já jsem se přetočil moc. Hej, to je idiot, bože! Ty kretene, debilní, vole, kam čumíš, vole, mrší. Počkej, já ho sundám. Já jdu za Klapošem, serte na to, kurva. To je za problémy. Tady nesundavejte do píče. Chováte se jak debilové, ty vole. Jo, no. Tak jako on mi tady chce, vole, ramnout, vole, čáva z hudu, vole, a co já s tím, vole. Kuřo. Can you guys all crash like Idito. To je nějaký nový slovo, ne? Idito. Hele, vole, ne. Idito. To je, vole, kurva, co se řekne, jako ne, do píče, kuci. Italsky snadno a rychle, ty vole. Ale já si jdu picnout z toho Toreho. Ach jo. Jdeme nahoru nebo dublí tu, co? Okej. Jdeš dolů? Nahoru, nahoru. Tore. Orbit. Jo, tamhle, jo. Try again. To je Orbit. Máš rád Orbitky. Tak musí chcípnout. Za každou cenu? Jo. Okej. Okay.
a čuma za chvíli uvidí, že celý svaz půjde po orbite, vole. Winter, vole. Ale to po zbrkem letí kam? Nevím. Já se formuju s klapíčkem. Kam jdeš, ty vole? Mám žida. Jo. Počkej, tam vpravo jsou. U vás. A už je, letí vám tam. Party breaker. Ale já si pak vážně dám ty meteory, ale to nebaví s tím migem. Proč? To lína svině. Citrus. Hovno. Ve co tady děláte všichni na jednom místě? To je jako nějaká nová formace klubko, vole, nebo co, vole? No právě, jdeme, vole, do něj, do toho Pantera všichni, jdeme do něj, sudáme ho. No to je jako pravda, víš co, přilákáme všechny ostatní, teď to sem požene celá jejich letka. Počkej, to není ten orbit, vole. Píč, on mi vyndal křídlo, to je kokot, vole. Pingvín, hej, tobě tučňák vyndal křídlo, to je borec. A ty vole, zrovna tady ho, čuráka. Netoč se, netoč se. To jo, píčovo. Kritičák pravýho křídla. Ty krávo, on mě má před čumákem, vole. Já jsem za ním. No a já to vedu k vám teďka asi tři borce, jo? Pěkně, sundej ho, sundej ho, sundej ho. Jeden dole. Dal z toho orbita? Ne, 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 dva myšly napřímej, ale... Na Cyber. Ty vole, teď jsem vystavený meteorově jak svět. Ty vole, já umiju. Lol, jen hit. Ohoho. Ty vole, děláš si prdel, že ho netrefím. To je cheater, vole. Ne, hned mu dej report, idiot. Jo, dám, neboj se, vole. Nice, ať si jdem pobrečet mamince po cukni, vole. Vole, já ho prostě netrefím, vole, já letím na letiště, vole. Dám náboje, vole. Či vymrdaný, vole. Kolik vás ještě žije, vole, všichni? A ne. Jak ty ne, vole? Tučňák, vole. Jaký čurák tě sundal? Tučňák. Tučňák? Tučňák mě sundal. Jo, pinguín tam. Já taky nemám amoty, vole, dal jsem do něj všechno, vole. Trefil no, já jsem taky ne, prvnitř. Dejte mi toho čuráka z tý prdele, vole. Není čím, vole. A já nabourám. Došlo olovo. Chcem letět pro nový. Kde je ďáblík? Tady je. A no, tak to jsi v hajzlu ďáblíku. Koč. Díky, vole, díky, to jsi mě potěšil, vole, tady s tím, vole. Jako, víš co, tady tyba, ten panter nic nedostal, tyhle na čele, já jsem mrtvej. No jasný, vole, ty, do píče, kurva. Tu mi jenom slyšíš, jak to lítá, ne? Jo, přiletěl tě. Jak zaparkoval. Jo, no, přiletěl. Neměl si vyšlout pod vozek a svíš se potom kopsit. Kopsi, vole. Kopsi, slidy, pořádný slidy, vole. Ty vole, tam hodím píče nějakej, vole, triček, bošmirkuju tam ty kopce a... Kdo je tady naše jediná naděje, vole? Brko, Krumy, vole, to je všechno, jo? No, Krumy ho nepočítej. Mám poslední náboj. Kus přes celou mapu, lucky shot, vole. A ve musíš mířit tak 100 stupňů nahoru, vole. Že venku. Píčo. Třeba obletní mapu. Jo, zahni střelu, vole. Jdu za roh. Čau. Čau, Bašo. Čau. Tak připojí se k nám, veď? Vítáme Migi 15. Ale jo. Vítáme v 6, ale. Zdrá dělá.
a všichni se nám smějou, že nevíme lítat. No, protože to vždycky posere krumy, vole. Já, vole. Jo, všechny, vole, navede, pojďte, dáme, vole, stoupačku 180 stupňů, otočíme a jedeme bomby, vole. Nejednou vidíš, cyber havaroval, kapoš havaroval, vole. A vymrdá se půlka týmu, ne, vole. Jo, to je hned. Čirky, že za to můžu já, ty vole. No jo, všechny svedeš na tuhle cestu, vole. Tak koukej, koukejte se na mě, kudy jedu. Vidíš to? Ukáž, pojď, ukáž mi to. Koukej na mě. Koukej. Mi to. Vidíš tady ty stromy vpravo, co mám po pravý straně teď? Jo. Přistávačky, jo? Vlevo je keřík. Odpíchnu a letím. Easy. Jo. A jak ty tam dáš? Jak jsi tam dal ty přistávačky, vole? Třikrát kliknu vedle, na klapky, závorka. Jsou tam ty závorky, tak. Aha. Třikrát pravá závorka. Aha, já totiž mám klapky na první jsou jako bojovky, že... pak jsou zletovky, pak jsou přistávačky. No. Aha. Když to dáš F-kem, tak se ti dají zletovky, anebo žádný, když máš vysunutý podvozek. Aha, protože já mám akorát nastavený vlastně klapky, používání klapek na myši a tam máš jenom bojovky a zletovky. Přepínáš akorát, prostě skrz podvozek. Ale to já mám klapky na F-ku, jakoby. Připínání nemůžeš. Bojovky, zletovky a tohle. Nemůžeš ale pak používat přistávací klapky v manévrech, ale to je docela napr. Prosím? Že pak, když to má jenom takhle, tak nemůže používat přistávací klapky, vole, při manévrech. No nemůžu, ale jako... vidíš, taky jsem borec, vole. Trkoušek, že nemáš na fejsu fotku. Jo, jsem ji ještě nenahodil. Ty vole, tady je Venom nahoře, ty píču. Kdo vás ještě letí? Já? Já Brkouš. Já a Brko? Já Brkoušek, vole. Kurva. A já pak jdu na meteory, nám celý tým, ty vole. Baví. Žeš na brambory? Na meteory. Jo. Já budu lítat proti vám. To si kůř, vole. Ty krávo, oni tady to celko honí dva borci. Ty piču. A Hamon potřebuje krytí. To máš blbý hochu, ty vole. To máš hodně blbý. Nejsem blázen a sebevrah. A to tady máme jiný, veď, ty sebevrahy, vole. No jasný, třeba vy. Já ne, pozor, já už tady potom, vole. Hele, Meteor, ty krávo, tady jsou za ním tři borci. Meteor, Panther a ještě nějaký zmrt. Já jsem se toho zúčastnil na posady v Sabru, s utrženou prdelí pod mostem a pak ještě s Migem a to byl si před třema hodinama. Ty vole, a další dva za mnou, do píč. Děláte si ze mě prdel. Toho jsem byl. Ty vole. Když jsem se tam rozjel? Jo. No. Krumy. Doufám, že ti odpaní trysku. No, to si píš, že mě odpaní, vole, tady ty již... Hele, před sebou mám dva a za sebou mám asi čtyři, jo. Tak... No já už letím, vole, ale jsi 12 přede mnou. No tak si nastoupni, vole, mám... Letí k tobě Meteor, Anthony. Anthony Hopkins. Vidím ani prd. Já to seru, ty vole. Tady ten borec letí k tobě. Vidíš ho už, ty vole, je u tebe, jo. Ty vole. Co je chlapka, vole? To zase vyhňá, vole. Dejte celku. Randomní videa. To je dobrý nick, ty vole, rozpička. Rozpička, vole. Nix rozpička, to je jakože roz... No ale na prasodlaka to nemá, vole. Prasodlak, ty vole. Jo. Ještě je pak dobrý nick smrdobijec, vole. Zmrdybije, vole. Jo, smrdobijec je dobrý. Ty vole, ten Meteor se mě nechce pustit, vole. Tyhle, ten Panther se tady za mnou škrábe jak číče a nasraná, ty vole. Právě. Já si půjdu skropit ty buzíku, ty vole. Ty vole, já tady mám tři, vole, máš to fok? No víš co, ale ty se tam točíš se třema brkou. No a vy mi to říkám, že tady mám tři, vole. No a Krumy se zajebává v 6,5, vole. Počkej, já už k tobě letím, vole. Já mám tady po cestě švihnu toho Pantera přes držku, vole. Ty pičo, pojď ty čupko. Kočourek vyšulu drápky, vole. Čínka, vole, tady koukej na ní, vole. Jsi píči, jak Baťa Dřevákama.
Ty čaule, ty jsi ho nesmídal. Trefil jsem ho, vole, taky jsem ho vystrašil, vole, kokota. Ty jsi loser, ty vole. Čum, co s ním dělá s tím panterem, kretén? No, mě tě odjebal. No, a jsem v prdeli, vole. Čumat, teď mi dá krumy, ho úplně se pokčil smíchy, čum. Nemá výkon. Čum ho utočí, boom, a je po tobě, vole. On utíká, vole. Krobík. Tak poleď, ty hošánku. Co to mám po pravý straně, ty vole, za zmrda? Ty vole, co to je tady za čupku, ty vole? To se mnou bude lítat meteora. Ty králo MK4. Venom, do piči. Venome, běž pryč. Nestřílej, ty kundo jedna blbá, vole. Čupko jedna blbá, posraná, nech mě bejt, ty vole. Nech mě bejt, ty motoru, vole. Čum na to už se mi hulí z motoru, ty vole, jde do píči, vole, kokot. Pojď, praskni, ty vole, mrde. Jen pojď, vole. Děj, bum, bum, vole, a praskni. Čuráku. On je fakt píč a valí to za tebou dolů, ty vole. On se nebojí, že praskne, víš co? A je dáme průlet. A sundejte se, čubíky. Tady další panté. Ty brko, no, ráda, to je další. Ty bošlu. Tady máš. Ty krávo, dostal dobrý ranec. Ty tady MK, ej, to je on, to je on. To je on, to je ta čupka. S tím Venomem, to je on. Jo, to je on, vole, on mě předletěl. Nebo aspoň myslím, že to je on. Jo, je to on. Než se hulí z motoru, ty vole, to je v píči, vole. To musím otočit zpátky a nakropit tam ty blízny, vole. Má bejt, klapko. Jo, to jsem viděl, já už to nechci vidět znova, to je hnus. A mu pomůžu sundat to meteora, vole. Já to pošlu Ďáblíkovi. Co, ukáž. Jsem pro každou prasárnu, vole. A tohle to tě ale skurví celý mládí a pohled na budoucnost. Já to chci vidět taky teda. Tě mám vole, nic jinýho, už si skurvit, vole, mládí nemůže, než cigání. Hej, my tuhle mapu možná ještě vyhrajem, ty vole. Co si říkal, jsi mu tady toho foga, co jsem si nakropil. Zajímavý názory, man. Ty krávo, pojď. Pojď, ty čupko. Tady máš beránku. Okej. Okay. Majstre. Tady máš ty. Pičo, jak mu naložil, ne? Vidíš to, vole, takhle se hraje a neví, jakoby bych ciplotiny zasraný, vole. To se mnou dáme teorii. Pičo, kolik tam ještě těch zmrdů, ty vole. Já lítám Migi, brkouši. Taky lítám Migi. Jo, to je Taita, to už jsem viděl. Tak jdu na hedon. Ať to máme rychle za sebou. Pořádná, vole. Tu chodil. Ďáblík. Co? Jo, jsi tu chodil chlapka nebo co? Co? No. Že Báše říkal, že jsi s ní prej chodil nebo co? S tou Pavlou Filipovou, vole. Co dělá Party Life. Cože? Jaká Party Life? No to je přímo skladba pro tebe, kámo. Pro koho? Pro mě nebo pro klapku? Pro tebe. Aha. Ona tam i zpívá, že má ráda Krumyho. A koukám, že prej má ráda taky, když si vysává plavky. Co? Cože? Ona si tam vysává plavky. Hej, Krumy, já už mám partu, já jsem ty druhý. Aha, a my s klapošem letíme s kým teda ještě? Já si dám něco, já jsem tady. Já jsem Mik. Proti nám. No jasně, já to zapnu s váma, že jo? No tak, Krumy, prosím tě, odpočítej. Čum, odpočty, vole. Tak na teď, jo? Počkej, jo, ale no. My nemáme lidi připravený v partě. Já už jdu hned, jdu, já už a proč letíme 3 a 3 do prdele? Hned jsem tam. Vteřinku, připravé. Protože tady nikdo neumí počítat, vole. Okay, tak jediný, já umím počítat, dobrá. No, ty vole. Prostě odpočítej to.
hele, hele, počkej, uši, počkej, ne, počkejte chvilku, počkejte, koukejte. No koukám, hele, nic nevidím, vole. Ne, počkej, hele, jak máte modifikace u letadel? Do píči, nechte mě mluvit do píči. No. Jak máte modifikace u letadel? A máte ji třeba vyzkoumanou? No. Skoro vyzkoumanou, ale ještě ne úplně. Chybí vám tam pár pointů. Taky se vám sníží ta částka těch zlatých za to zakoupení. Kdy to tam přidali ty kurvy? Teďkon, v tomhle peči. Jo. Protože mi to vždycky ukazoval i na začátku, že to stojí prostě hodně, ty vole. Ty jsi si toho všim umígou, že mi tam chybí asi 500 pointů. A to no tak hlavně nezakecávej toho, startně to už, vole. OK, tak na teď, jo. No jasně. Měli dát německý krumajzu. Takže 10, 8, 6, 4, 2, teď. Ty vole, to jsou odpočty do prdele, ty vole. To nebyl odpočet, to byl přepočet, vole. Přepočet sudej. Dali jste mu málo času, když se ptal. To byl krumočet, vole. Krumočet. Tak doufám, že nás to buchne, já si jdu pro něco dobrýho, vole. Hrozně nenážraný člověk, vole. To mi bude. Ale já už jsem dneska sežral skoro půl kila mysli, vole. To je hovno, vole, já ti půl kila mysli, máš si dát čupek, vole. Kromě máte koreu. Jo. Máte taky koreu? Korea Live? Jo. Tak já letím proti vám asi, protože já mám taky. Jo, Brko je proti nám a my takže jsme... Takže celý GSOHN na něj. Čum, nechte nám Brko už, jo. Ne, necháme ho bej. Jo. Pak budeme lítat spolu, víš to. Budeme poslední a poletím vedle sebe je perení. Až pak ho sundáme. A když přijeli si pozemáky a uvidíme, kdo vyhraje. Hele hoši, pojďte za mnou. Seru pičo. Ty vole Klapka, ty jsi v té pozici, kdyby si mohl letět tou samou dráhou, co já. Já vím, ale mě se to letadlo přetočilo. Jak přetočí? Ne, jako jak jsem zatáčel, tak... Nevíš, čem je problém. Papič, nesmíš tu plný kormidlo, nesmíš držet moc dlouho, musíš tomu dát směrnější. Jasný, a dotočit to... Když to přetočím tu zatáčku, tak už nemá cenu se vracet, protože pak zase ztratím rychlost. Hele, nejsou to ty, co nám psali, ať si uděláme ty tréninky toho, vole, vzlítávání. Kdo? Loser team is back. To je pičus, vole. Loser team is back. Ty piče, nic neznámý. Takže, jak mám... Kokos, napiš vole. Napiš tomu tam, idiot se ozval. Hele, kryjte mě někdo, já si jdu udělat papu. Hele, mě jde jenom enter chat, co to je? To, co se mi tak občas stává. Jak se toho zbaví? Určitě ti rozumí, vole. No právě proto to píšu, vole. Já tam dodám ještě smajla, aby ho to zajímalo, co to je. A si ho, Brko, kde je ten cripple? Dej mi jeho polohu. Jak zase aktivuješ ten enter chat? To je za bug, já ho nechci. Jaký cripple? Ten I am Salo. Tady letí jakoby shaderem, od tebe bude na levo. Řekni mi čtverec. Ty vole. Na levo letí. Je, teďka letí, teďka se dostává do L10. Ale ti při zemi nebo? Jo, při zemi musí, jo. Ty vole, tak určitě u nás. Kousek ode mě, no. Všichni na něj. Na něj. Cekanská ferovka, mám ho. Vole. Mám ho žida. Bude židobraní, vole. já ho nevidím už. Dole, pičus. Já mám klapoše, tady mám klapoše. Tak pojď ty zmrdečku jeden. Se zpátky zuberáky. Za tvoje keci suché půjdeš dolů, jako malej píč. Čum, jak se nají snáší ten gang, ty vole. Catch me, máte ho chytit, prej. Ta letku. A ona ulítne, vole. No ulítne, no, mě už ulítá, já to divem, vole. Kolik může letět?
No, ale od klapoši dostal strašný čoudy, holí se z něho. Ne, to je kouř normálně. Ne, to není kouř, on dostal čoudy a něco tady z něho kousek začoudilo. Čumbáša, já klapoš po něm letíme, ty vole, to je strašidelný. Teď ho sundá flak, ne, na první hry. Hej, proč jsou do něj všichni 15 kiláků? Protože ho vnímá, on vnímá to žal, co byl drzej. Zase nevnímáš akci, víš co? Ne, protože ty jsi 15 kiláků od nás, vole. Já jsem v 6 kilometrech, vole, bezpečná výška. Ale já se nastoupám. Aha, tady je ještě Alfa a Váša do prdele, kudu. Já to kreju z vrchu. Okay. Já jsem si šel ti nastoupat, kdyby to otáčel. Já budu pod mrakem, jo? Tady. No on, on chce vyletět z mapy, ne? Aby ho to reslo. Jasný, no. Takže to vidím, že to lopnu. On to vezme ještě do mraku, takže se na... Cyber, potřebuješ pomoct? Já jsem mu nestík, on přede mnou začal kroutit, nechci zbytečně ztrácet rychle. Kterém ďáblíku po něm jenom my dva, jo? My tři. Čtyři. Ty, Bašere taky, Alfič taky, ale já jsem nad mrakem. Jsou tam dva, ale můžeme se do nich pustit, hele. On už je v mracích, vole, už je v prdeli. Pustíme se do nich. A je tam ještě třetí náš mafiny, hele, jdem na ně, pojď, krumu. Jo, já jsem na tebou, tak. No, ryť, vidím tě. Tady je Borem, tady je ten polosoho. Tady je ten polosoho zmrt. Tady jsou dva, víš, jeden je Bo a jeden je... Já bych mám tady Boa, vole. Ale já jsem nad mrakem ve 4000 a nic, tak jdu dolů. Ale on to ten uval, ten blbeček přede mnou, vole. Máte tam někoho kromě? Já už se zotočil. Jo. Zapoš. Jo, jsem se otočil. To vše nikdo nevěděl, musíme někde zalezlej píču v mraku, jo. Tyme, to je máš štěstí, že tady má ty mraky, ty vole. To jo, ano. Jinak bych byl mrtvej, ty vole. Hej, hoši, potřebuji pomoct s tím Boem, vole, já nemám kolik nábojů. Hej, tady prosím, je na... Vidím za ním, hele, Baša, maj, kromě mají za prdelí sem, bacha, jedno, F9. Hej, ten píče na Danilou, vole. 6000 meteor. Už tam letím, bacha, střílí. Letím ti taky, jsem hned těsně za ním. Letím litra, je můj vydrž. Ty, já mu to střihnu. Já to střihli oba dva na to. Ajajaj. Čo, co tady máme za zástup, hoši? No. Ty vole, tady se čeká na mé fronta na mě, ty vole. Jo, vypadá to takhle. Ty vole, ne. Vůbec. Jsem ho přestřelil, zmrda. Koho mám sundat? Saprona, ten honí, vole, pro mě ho. Boha, sundejte Boha, ty vole, já už jsem ho nakropil, toho zmrda. Kropí po tebe, ten panter zajebanej, vole. Ej, ten salo je tady, Já se tady někdo nahulil, vole, do prdele, vole. Jsem mrtvej, vole. Nemáš sala, ďábliku. Tady je u nás. Han Solo, vole. Tak jeden. Jebanej. Celej do strany. O? To je Krumej, přežiješ Krumej, kde seš Krumej, hovade. Já jsem mrtvej, vole. Aha, no tak proč jsem ti sundal to F9, z tý prdele? Pozdě, vole. Já se seřadím nějakýmu z našich kluků, vole. Ej, ten sal se nepoměl, ten sal... Jablíku, útočí na tebe, jo. Po něm. Ne. Ty vole, on mě vzal jenom do křídla na hit, ty vole. Cyber má něco za ocasem. Dva. Nebo co to je? Ty vole, kolik jich tady je? Fuck this. Rkouši, teď ne, jo, vole. To mi zase ulítá, kurva, jedna, vole, vymrdaná. Dostal mě do křídla, kurva syně. To je z mojeho týmu ještě živý. Ty vole, už mu střelil křídla, kurva syně, vole, poškodili mě moc.
tak já to nechápu. Čo, to kretena, nemůžu dohnat prostě. Hele, Brko se k vám blíží, vole. Na to nevím, že ty chloci, alfa z pravé strany, alfa prava. Já... Jo, vidíš, jo? Já si potřebuji prilet, ty vole. Ne, ale ser na ně oba ještě nestřejí na kila, jak to nedostřejíš. Pěkně to rozčí. Paša, pozor, máš za prdeli něco, co já to je? Brkouše, Brkouš po tobě pálí. Alfa, dobrý, šalí v tě. Hází lupu. Pavka, sundej Bášovi z prdele toho zmrda. To je Báša. Jo, už je po tobě, ten Bášovo zmrd. Ten Salo nejde do nadvole, ty vole, tak do píči, no ta... Já nechci vítat za takovýhle dvorák, to je úplně stračka, to je něco. To nakání po něj jak bombarde. Po Bášovi tam jdou dva. Co to dělá? Ty vole, jsem dostal havárii. Jak je to možný? Jsi dal čumák dolů, vej? To je to reálně. Dal jsem čumák dolů, vole, jak to? Pane bože. Je to se ne, vůbec neotáčí to letadlo. V jakýkoliv rychlosti, to je strašně pomalý. Uj, vy kde Vítka vzal? No? No? Čeho škoda. Bylo pěkný. Ty vole, a za mnou další. Dává lupa. Dává zpátky, jde zpátky. Já jsem strašně pomalý. A za prdelí máš toho týskuna, dohání tě. No ty ve na jeden hit černý křídlo, vole. Jinak problémy, já nevím, proč se furt rozdělujete, prostě. Jste se nepoučili, jste se u sebe. Když vidí, že tým jde někam do píči, tak jde s ním. No ale takhle jsme přežili Dion, když jsme šli, vole, když jsme šli já, Báša, Klapoža, Alfa, vole. No, ale za chvilku jsem tu. Buddy, tak vole, se to rozdělí a rozdá se to po mapě, tak je jasný, že se dostí, že každý dostane na prdel. Než k tomu dreamu doletíš, vole, tak... Nevím, no. Tak je, pojď ten druhý těžký. Prostě není o čem diskutovat, prostě ty, co psali, protože buď tým, tak měli pravdu, že? Protože... Ty vole, teď jsem koupil asi 10 ruských letadel, ty vole. Kromě odpočet. Jasný. Klap, pojď ready? Na poč Facebooku, musíme počkat. Co dělá? To seru. Sereš? No. Vydá tady kdy klapoč. Jo, soráč. Jinak se nehneme z místa. Budu sedět do noci v hangáru, vole. Krupy už se těší na ten odpočet zase. Co si dáme od Mlsninu ze tří? Třeba. Cože? Liší Dumpa začne odpočítávat, vole, 1 3/4, 1.5, 1 1/4, vole. Ty, Kromajzo, nedáme německy? Můžem, no. To s tím ruským nějak nejde. Mně to nejde s tím ruským, teda s tím německým právě. Na tomhle nemám skoro nic, ty vole. Krupa kompresor, ty vole. Tak necháme ruskýho. Necháme ruský, jo. To mám udělaný rozpil kanonu, tak to jsem byl dobrý. Tak můžeme, jo? Mm. 3, 2, 1, teď. To je kurva, co umím počítat do tří, vole. Jsi zabil. Prijebal a odjebal. Ne, sedí mi počty, ukazuje mi to 5 a jiná 100% 6. Ale krmy. Hm? Ty pak prosím tě budeš dávat ty tvoje vole nahrávky tady v odsud. Ty nahrávky budu skladovat
a pak je použiju jako důkazy proti vám. A samozřejmě i proti sobě, vole. Ne, já svůj hlas tam vystříhnu. Já myslel, vole, že to dáš na seznam, tam jsou ty Darwinovo ceny, vole. Nedám to na Facebook, vole. Na YouTube to dám, to bude lepší. Pošlu to na Facebooku všem klanům českým, co hrajou War Thunder. Aby se zasmáli. No, pak by to chtěl udělat záznam. Že natočíš to, jak svítáváte. Cyber Hammer, a pošlu jim to taky. Čím záznam. Ej, ale nějak nás to nedává, ty vole. Taky na hovno. A my si už, vole, se bojej, vole. Viděli, co dokážem teďko na té mapě, vole. Viděli, jak neumíme ani vzlítnout, ty vole, a vysrali se na nás, vole. Nebo spíš čekaj na Brkouše. Se tam připojí, vole. Dorovná to vyvažování. Skočím se jen rychle pro něco na zub. Děláš prdel. Co je? Chcete být milionářem. Postavička Jerry z kresleného seriálu Tom a Jerry je zajíc, pes, myš, chlapec. Padala zajíce. To mi ho vyndej, jo. Čo se nebo? Bojím, počkej, zajíce. A pověru z publika se ještě dala. Ne! Já si pamatuju, ty vole, jak nějaký cigán vypadl snad v prvním kole, ty vole. Co? Ono úplně tak zblbnul toho cigána, že jen odešel. Ale Kora. Jo. Oni jsou hloupí stvoření, vole. Stvoření, vole. No a je to snad člověk. Je to zvířátko. Pičo, já bych neřekl, vole, přesně tak. Jsou tam zvířátka. Jsou to zvířátka, co vypadají jako lidi. To je kámo, novej druh, to je železožrou. To je zběrač, vole. No, my nemáme proti sobě nikoho od nás. Ne. Žádnýho informátora, jak to dráte. Lapka, polit za mnou. Pat rovnou tady. Poleď, klapoč. Jesus. Hele, další, co vás nemá rád. Matýsek, no to nějaký buzrand určitě. Ty, já jsem to moc shiftnul, já jsem si normálně ťupnul oca, jsem oprdel, ty vole. Bozem. Ty pičo. Zimě se čudí normálně, vole. Ježiš, a už to začíná, vole. Ty pičo, vole. Hoši, já se musím opravit, jo? No, další debil, co neumí zlítávat. Tak málo chvílo, aby se to rozpadal. Shiftem vozem, víš? Co? Já jsem si ťuknul shiftem vozem. Kapoš, opraví tě to, nebo někde hoří. No, sbírám houby. Ježiš. Hoj, ty prasobaku. Já už s tím piču sem nejdu, já ho mrdám, vole. Ty krásy, to byla dobrá brzda, ty náboje. To je dobrý na letadlovku. My jsme moc. My vládneme celému War Thunderu.
Jo, ty vole, otázka za litr. Hele, Cyber, ty neletíš? Asi já musíš pro něco na zub vlastně. Do tenu ty sráče, vole. Ok, já jsem 3,5, srovnávám a nabírám rychlost. No a teď startuju, no, tak klobu zdar. Kolika si tě zlomí? Řekni ve 13, napiš mu ve 13. Ne. Ten nahoru jsme od sebe moc daleko, jediný, kdo je ke mně blíže Bláša. Ale no, máme hele od sebe tak do 5 kiláků. No Cyber 19, ale to se nepočítá, vole. Ne. To se vsákne, vole. A už letí, ale. Ale třeba Cyber je ode mě 25, vole. Hej, 14, ode mě napravo je Cyber. Jo. Pojď, nadříme se ďáblena. Head on. Jdeme k Alfovi, ne? Určitě. Já mám meteora za prdelí. Vidíš ho, ďáble? Ne, poznaš mi on. Saber, no. To je jakoby mezi mnou a tebou, vole. Pičo, je pode mnou. Myslíš to Firestorm? Jo. Lol. Hej. Ale je down, rozstřelil ten mid base. Hej, tak to je dobrý sráč, on mi ho kajsnul. Já mu ustřelím prdel, vole, a on do něj jde. No, je čudá. Oh, F9 down. Jo, hele, on nemá křídlo, hej, ten už je mrtvej. Tady ten. A Sabian. Jo. Abys... Hej, další F9. Jo. No čum, Razvel, vole, 2 killy, vole, mě jeden kašnul, vole, já ho sundám, až ho uvidím, Muzeranta, vole. Oh. To padá, nebo co to je, vole? Jo, vole. Silent Dynamo to nepadá, hej, teď aspoň nepadá, vole, jo. To je Silent Dynamo, můj... Cyber, nesundavej ho, jenom ho nakrop. Ty vole, on je za mnou. Ne, načelo, vole. Ale tady přichází další, jo, mezi Alfou a Ďáblem. Au. A mnou. Mám červenou vejškovku, pojďte ke mně někdo. Buddy joined your channel. Já jsem tu. Mě se hůjdeš volat, tyhle. Shit, hej, on je furt za mnou, ten Saber. Fakt, jo. Holy fuck. To bude 9 kiláků a otáčím tady ty vole MDBčky. Pojďme za jdeme. Ok. Na volopin, dovolím to k vám uši. Ale mám tady v devítku, ty vole, docela lákavý zboží. Je po něm. Ok, žádný. Mám tady v devítku, jestli chceš. Beru ti krmeníčko a už jsem si rád vystřelil, no. Zatím všichni přede mnou vždycky chcípli. Ale Vampire. Vampire. Teď tam chcípe přede. Vampire, ale zvedu vám tam 3 frajery, 2 je běžky a Vampire. Pěkný, no, já jsem rozhitovaný. Jo, tady je hodně. To si děláš vtip. Kdo mi tam pořádku, tam furt to je v devítku, vole.
Nevím, co se mnou hejtá. Vampira, ty vole. Za mnou. Je, on si piči a už se mnou manévruje. Ty vole, jak už chcípne, ty vole. Já nemůžu za ty střety. Píčo, to má rozkrat jako prase, ty vole. Máš za první dva vampiry, bacho, bacho. Ne, ne, proč? Já nevím. Za mnou je panter. Já jsem ho ztratil. Jo, Kaido, paráda. Dobrý, ale můj. Letím na základnu se opravit, vole. Hej, tak to už ne. Přišel jsem, ale co tam odřídil to? Já vůbec nevím, na koho odřídit, jo. Cyber tam má, průser, Cyber. Já taky. Kurvo, je Páša, můžeš si, no, ty jsi taky hitlý. Já jsem hitlý, já ještě jenom tak si letím, jako návrh. No pič! Proč tak debilně kroutí kreten, blbej vole. Brzdič. Vypnout brzdy. Natočit se zpátky hezky. Wow. V17 down. Kdo ještě z vás žije? Hej, bez křídla Vampire, dobrý, Cyber, jsi čistý. Mám zaprdelý Vampira. No tak, jsi udělal Cyberovi detox, jo? Že je čistý? Jo, jo, dostal čistý. Ale ten Vampire to strhnul na mě. Jsi čistý. Kurva! On vyskočil. Tak to je trapáček vyjebanej, vole. Co? Děťátka. To jsou debílci. No, to je normálka bača. Ty vole, co to je? Jau. Jo, ty ve, nad náma. Ty vole, to mě Panther. Ty vole, musím na letiště, jsem poškozený jako stejně. Ten poslední boreček. Já letím do hajzlu. Určitě, přežij to. Jasný, no. Mně se hřeje úplně všechno, ty vole. No, mě taky docela, ty vole. Brzo tam kropíte nízko nad zemí, vole. Ty domů asi nevrátíš. No to je ano, dej mi to blbě. Oni ho sejmou dřív, než upadneš. Doufám. No, Cyber, dost. Já musím točit jenom dole, vole. Co děláš? Dobrý, já musím to točit jenom dole, aby se udržel rovně. Já bych tak rychle nepadal. Je, ona nejde aerodynamická brzda, jo. Jo, ty taky nemáš sídlo. Káva, krásně padáš, ty vole. Já to zpomalím ještě, vole. No, brzdy. Kapky. Paráda. Kolotoče. Kolotoče. To nestíhám. Do hajzlu. No, chvilka. No. Dílej. Už nemám. Kovičku ještě, no. Potřeboval bys ještě taky lák. Dobře jsme vyndali, ne? Co říkáte? Jo. Ještě jsem na cestě zpátky na letiště potkal tu B17. To vypadá. Posledních 5 návodů jsem do ní vysypal. No to je dobrý, hele, všichni, co jsme vzlítli, tak jsme si dali kvě. Tak, já mám klapouška ready, tak můžem odpočítávat. Jak to vypadá s váma? Taky. Kaš. Jo. Monument takže. Jenom. Tak počkej, hra si ještě přendám tady toho kostlivce, co mám na tom kříbe, bo, tam vzadu. Dám si tam něco lepšího tady. Swedish. Swedish House Mafia si tam dám. Koukej, jo. S.A.M.ko, vole. No, můžeme. Tady bych to teď odpočítal já, vole. Tak to odpočti. OK. Pokud... 3, 2, 1, teď. Ty jsi moc rychlej na mě, nebo ta? To ne, to je moc málo slov, vole. Korea. Yes. Dáš, budu mít strach ty hráči, ty vole. Oni přestanou lítat s těma sejbrama, vole. Budem takhle sundovat. Tahle hra se povedla 1 z 10, jako. A to se mi to ale moc nelíbilo, že tam trýznili. No jako mě hlavně dělá problém se s tím igem trefit.
Mě spíš otočit. Jo, otočit. Vůbec se s ním nějak otočit. Dáme prostě otočit. Dá se dokážu otočit, ale. Máš zkusit to dvou noc na mám. Tak ty vole... Máme tady prasovlaka. No, tak. Ale tak letíme formaci, jo, letíme formaci. Kde je prasovlak? Ale já bych si ale možná pak další hru taky dal Meteora. No, tak může být s Brkem proti nám. On má GGčko, jo. Mám GGčko, no. Já bych si vzal Venoma. Hej, vidíte ten královský znak, co mám na tom, na ocasu? Jo, jo. No, tak jsem vůdce, jo, tak... Paňte se, vo. Tak Führer. No, když jsi vůdce, vo. Krumajzo, na jakém ocasu? Na ocasu, ne, vole. Bys ho tam měl za chvilu ještě. Tak ti pak pošle fotku s pravým ocasem. Hej, kapoš, máš tam 100%. Jsem měl vytáhlý klapky. Hej, vždycky, když takhle se někdo vychloubá, tak dostaneme děsně na prdel. Kromě to asi ještě nezjistil. Já už jsem na to přišel díky Klapkovi, vole. Jakmile řekneš, že ho rozsekáš, nebo že rozsekáš někoho jiného, tak vždycky tě někdo vyvede z tím pravý míry, vole. Hele, stoupejte, ať to vyřízení nám. Co jsi říkal, Klapkoš? Nic. Co jsi něco říkal? Ty už si dlouho neumřel. Víc jsem teďka zařbal zkrona na každým hlubě, jo, takhle, tak to. Jakou máte výšku, hoši? Kdyby na čase to napravit. 2 metry. Já 4,2. 2 metry. A co děláš na 2 metrech, ty vole? Ale teď mám 4,5. Je tam. 4,8. 4,9. 5 kilometrů. No, to je moc hezký. To je ranec, vole. Děláš si 5 kilometrů. Takhle vítával, když to letíš bokem. Tyvo, a Baša docela táhne, viď, ta lavočka, tvoje. To jenom teď vypadá, já si jsem je předjel. Oni mě zase předletí. Ej, proč mi to strumuje, ty vole, najednou mám prostě strumeny jak War Thunder, tak ten tým speed, ty vole. Co? Co si říká, Baša? Že to jenom tak vypadá, že mě zase předeženou. Jo. Co, Klapka, máš tam někoho? Jo. Chceš pomoct? Já teď stoupám na Gortulán. Co? Řekni si jako, jestli potřebuješ help. No! Jo, OK. Ten ty byl teprve teďka dopadnul až, jo? To asi ve velký věžce. Kolik tam máš borců? Označ mi nějakýho. Tu obrsáka, to stačí, vole. Tak otoč toho o 90 stupňů doprava. Já jdu po něm, ne on po mě. Aha. Ale na obrsáka si sám netroufnu, víš jak to bývá. A máš někoho za prdelí? Jo. Jo nebo ne? Jo. Koukám, Saber. Jak to zjíváš, ale ne. Ale na hledku mi ne, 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 to je úplně špatně, já ho teď nemůžu za mě. Ne, to je blbý letadlo, to je přece taková sračka. 945 za hodinu a jsem hovnej. Kolik? 945 překročení IAS. Ty krávo, to je hodně to malo. Loping nebo co? Ne, letěl jsem tady rovně. No. Ty vole, jsem viděl akorát, jak vaše letí, vole, najednou je v zemi. Ty vole, to jak tady náborec za přezdívku. Jsme na mapě teďka, brkouši. OK. Dělá strany, prasodlak, ne? No jo. Prasodlak. Hele, já už letím 1000, ty krásu. Neskutečně, skutečně. 1100. S náma prasodlak, ve skutečnosti je všechno úplně vyhoudně.
Jo, by byla jo, spíš by se nechala vymrdat moc toho, jo, od splatu. To je zbytek borců. Kvapo šudní vola letím. Nade mnou je Saber, dajví to na mě, tak já to divím taky do. Kde seš? Hej, něco. Obrsáček, pojď obrsáku. Obrsák je tady, ty vole. Ty krávo, pojď obrsák. Točím za ním, letí kaňonem na Ačko. Nízko nad zemí. Když se otočím, tak on mi uletí. Hej, Saber na tebe divuje. To už jsem taky zjistil. Doženu obrsáka, vole, do píči. To je děcko nějaký malý, ne, ty vole. Kokutek, ty vole, ten, díka. To je na stranu, ten šul. Díka jak malá čupka, vole. Hej, tady je tady, vole, jak svině. Letím za obrsákem. A kolik letíš? Obrsák. Tisíc rovných, a zpomaluju. To je v říti, ty vole, no. Je zbytek jeho týmu, vole. Nevím. Nikoho nevidím. Já se jim letím podívat na základnu. Je to sám. Tak napadlo se letět podívat na základnu, jestli tam nějaký píču. Nebo skrz to, že tam kromě napsal tu hovadinu, tak si dávaj pozor. Jo, on mi vzdrhá na stoupačku furt, vole. Pravda. Už ne, vole. Ten kokot to otočil dolů, vole. Má na sobě tři sejbry. Tady jeden panter nahoře. X, jo, dejte tam ten zmrdeček. Jdem po něm. Ty krávo, dostal kritikal. Je po něm. A po mně je taky, on mi ustřel kus střídla. Prostě ty kanóny za ním nedoletí, jakmile letíš 900, tak ty kanóny jak kdyby ty stály na místě. Ne, musíš těžce předstřelovat, ale těžce. Ne, když hodně jsem předstřelil před něj. Ne, oni se potom chovají jako foton, a ne jako kulka. To toho obrzáka nejde dohnat, vole, to je čůro mrk. Počkáme, až mu dojde palivo kriplovi, jo. Další u toho diverzanta a u mě jsou tři letadla, nebo dvě. Kde seš, žabliku? U mě, no, já nevím, jako jak ti to máš. Nad mrakama, tady. Nahoře nad mrakama, vole. No, hlavně tady v mracích. Ono dole, pode mnou. Vole, něco kolem mě tak posvištělo nehorázně, asi nějakej sejbo. Prko? Ej, co do mě střílí za zopíče? Nevím, já mám za prdelu obrsáka, vole, to seru. No jasný, a ten mik už se nedá ani otáčet pomalu. Ne, já se nemůžu ani zorientovat, ty vole, v tým moc zabíjebaný. Ej, já toho miga už neotočím. A kdo mi ustřelil křídlo? Vlastní, mě vlastní dal křídlo. Nedá. Ty vole, v obrsák mě píčo vyndál, vole, já to mrdám. My jsi toho nesudeli. Proč? Protože to je píčus, vole, já nedám se dohnat. Já tady prostě nemůžu machrovat, vole, s pojebaným migem, vole, když ho nemůžu ani otáčet. Majzo, řekněme, až se to bude odbouchávat. Brko, si tu? Jo, já se jen uskočím na hajzl. Jo, tyve, zašpreclo se mi myš, tyve, to tak nesnáším, když se mi to stane. To je ta podložka. No dobrý, já už to miga asi nezbednu. Brr. Oh, něco za mnou padlo. Další já musím na základnu, ty vole. To je píči. To je to mrdanej, ty vole. No, OK, tak mě teď vydá obrsa, ty vole. Jsi v klubu. Co? Jsi v klubu.
Ale pojď, přitáhnu, vykopu směrovku. To ještě, to začí temně. Krásně to praská, jak kdybych si pekl špekáčky. Ty vole, no, dostali jsme dobře na prdel. Já jdu do Angaris. Pak mi řekni, až se bude odbouchávat, jo? Jo. Ještě počkejte na mě a na Mrka, my si vezmeme ty meteory. Jo jo, jsem tu. Váš invite? Jenom EU, jo, teda. Tak co? Já jsem ready. Odboukneme, odpočítejte to. 5, 2, 1. To máte za servery. EU, máme jenom no. EU. 3. 5, 2, 1, to je. Kurva, Ardeny. No, my nejdem. Teda, vyskočím. Co to? Budeš čekat to, budeš čekat. Ale na... hovno, nebudu čekat, já si vezmu jiný let. Tak to zrušíme, nebo ne? Jo, no, to zruší to. To zrušený. Hangáru. No, dobrý. Peď. Píčo, to byl odpočet. To jo. Tým akru mi furt nahrává, jej. Teď si připadá jak nahrávacím studiu, ne, ty vole. Nemáš už plný hard disk? No, materiální není, vole. Hlavně je na záznamu. Vezmech auto z ruských zpráv, to nesmíš zveřejnit. Tebe musí vypípat, ty vole. Dobře. Líbí víc. Jo, jeba, už mám 58 úroveň za chvíli. Jednu, dvě mapy a mám 58 plukovník. Hello, guys. Hello, guy. Hello, guy. No? Vaše se ptal, jestli už nemáš toho nahrávání plný hard disk. Ještě ne, to je v pohodě, to je komprimovaný. To bude nějaký hodinový ten, ale... Já, kolik to má? Mrknu hned, kolik to má. Zatím to má, ty krávo, 814 mega. Ale kluci... No, co si říká Bašo? Hráli jste někdo přes tím to Tribes Ascent? Ne. To vypadá hustě mnohem líp než ten Planetside.